alespoň odešel vyventilován po vnitřním pocitu. Další věc, kterou já jim zadám jako úkol, bude velmi náročná, protože vyžaduje znalost abecedy. Protože já předpokládám, že oni abecedu neznají, budu se bavit tím, jak to budou plést. Doufám, že ty abecedu znáte a budete je kontrolovat. Českou tam má háčky. Abeceda má háčky, no? To se málo ví už. Prosím vás, budou tam ty háčky. Pojďte sem, kolegy. Zeptejte se tady té dívenky. Dívenko moje milá. A řekněte to rýmovaně. Dívenko moje milá. Ráda bych si zmínila. Výborně. Zda háčky tam budou. Ano. Pusu máte. Nebo tady umřeš nudou. Výborně. Odpověď je ano, milá dámo. Tohle bude teď vědecká konference. Tihle vědci, ty osobnosti, vidíte, tak ti budou mluvit podle abecedy a vyjadřovat se k nějakému velkému problému, který prostě sužuje lidstvo. Já se vás zeptám v názvu konference o dvě slova, které jsou v názvu té konference. Já z toho udělám název. Tak. Vesmír. Mhm. Peklo. Vesmír peklo. Proč je pro nás vesmír peklem? To je název konference, celosvětové konference, to jsou odborníci. Proč je pro nás vesmír peklem? Pojďte si udělat tvojí půlkruh. No, oni budou rokovat a jednotlivé jejich příspěvky musí začínat tím písmenem. A užet dojdou k nějakému řešení. No, tam to musí se vyřešit. Proč je pro nás vesmír peklem? Jo? Proč je prostě to všechno takhle, jo? Astronomové, pojďme se podívat na ten problém toho žáru energie, která je v tom vesmíru. Bojíte se? Vy, my, všichni. Co když zjistíme něco, co nám nahání strach? Černý díry. To je problém od věky. Pojďme se zaměřit na červí díry, protože ty možná vedou do pekel. Doufám, že těmhle blábolům nerozumím, vůbec nevěříte, prosím vás. Červí díry a černé díry jsou důležité pro existenci celého vesmíru i nás samotných. Peklo není. Ďábel černá všude. Eventuálně das. Furt se tady bavíte o nějakých dírách a vůbec někdo, co to je? Gravitace, kolego, to vám asi nic neříká, že? Ty červí díry se stvořily tou gravitací. Hloubku červých děr ovšem ještě nikdo nezměřil. Už máte na to odvahu? Já bych k tomu něco měla říct, že... Ale nebudu. Jenom dobře. Klid. Dále klid. Vesmír je... šup. Lépe bych to neřekla, dáme. Možná, že ten vesmír je i v našich srdcích. Nicota. Přátelé, obklopuje nás nicota. To je potřeba si uvědomit. Neumaste kolego, co má nicota? Jak to tak můžete říct? Opak nicoty je všecota. Tedy zaměřit na všecotu, na tu energii z té všecoty, která dává lidstvu smysl života. Plácáte za skraviny. Pane Bože, řekněme si, vesmír není nebezpečný.
ne? QR na druhou rovná se F. Tak to je v zákonu Newtonovém, tudíž znamená, že co jste říkal, kolego, není pravdivé. Raketu, vezmeme raketu a proletíme to. Zjistíme, kde to peklo zhruba je. Ti bude kdo? Strojvůdce. Šok, to bude šok, strojvůdce v raketě, jo? To už tady bylo. Chce tu něco inovativního? Něco... tělesného. Kdybychom tu raketu vytvořili z vlastních těl. Uvědomujete si idiotský nápad, který jste právě jako měl? Co to je za nápad z vlastních těl? Vy nevydržíte ve vesmíru ani dvě vteřiny. Vy ano? BC sloka. Ksichte. Idiote. Zdá se, že se blížíme k závěru. Že je to všechno nějaké takové na víc.